Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z a obnovujeme sérii ze Stellaris, protože vyšel nový patch. Nevím, patch vlastně, vyšel čapek 1.8, tady vlevo dole je to napsáno, ale vyšlo hlavně nové DLC. Víš, vlastně, když si tak říkám, tak mezi tím, co jsme hráli my Stellaris, protože jsme hráli základní hru, tak vyšlo několik DLC, vyšly planetoidi, myslím, že vyšly leviatani, byly snad jako první leviatani, a vyšla Utopia a teďka vyšlo Synthetic Dawn a to vám umožňuje tohle DLC hrát za v podstatě roboty nebo za frakci androidů, což je docela zajímavý, trošku to mění styl hraní, trošku hodně, trošku zásadně. My se podíváme na tuhle frakci, já jsem si tady vytvořil už novou, řekněme, rasu, Synthoid Hive, syntetický úl, víceméně, protože jsme taková jakoby jedna skupina, všichni, něco jak včely nebo mravenci, žádný jednotlivci, na jednotlivci si tady nehrajeme, tady jde o přežití celku. A já nebudu procházet tenhle zbytečně nějak dlouho, rozhodně si nebudeme zakládat novou, to by vystačilo na celý díl, což je nesmysl to zase dělat. To minule to jsme viděli, 40-minutová epizoda, z toho 30 minut nebo 35 minut bylo jenom vytváření frakce, ale budíš, byl to první vůbec video ze Stellaris. Máme tady, vzhledem tomu, že jsme stroje, tak máme habitability plus 200%, a to znamená jednu a jedinou věc, a to, že se v podstatě můžeme rozšířit na jakoukoliv planetu. To je strašně zajímavý, vůbec pak nehraje roli tedy to, jestli jsme na pouštní, jestli jsme na tropický, jestli jsme na tundře, vlastně můžeme být všude. Což je super a je to asi strašně OP, si myslím. Máme negativní vlastnost balky, což jsem si dal, abychom mohli mít logic engines, a balky znamená to, že jsme trošku jako větší, taký objemnější, no, prostě jsme tlustý roboti, co se dá dělat, a díky tomu, nebo spíše kvůli tomu, máme plus 50% postih při přesidlování. Což úplně jako jsem zatím, já jsem to chvilku hrál teďka, ale úplně jsem to nějak nepotřeboval, to přesidlování. Ono taky rozšiřování téhle rasy je trošku jiný než u jiných, řekněme, organických forem života. No a pak máme logic engines, protože jsem si říkal, že bychom mohli tuhle rasu trošku založit na vědě a poznání, tak máme plus 10% output ke všemu Society, Physics a Engineering, takže budeme zkoumat a vyzkoumáme všechno, co budeme moci. K tomu nám dopomůže i tohle, Static Research Analysis, což nám umožňuje, nebo což nám dává další alternativu při výzkumu. Normálně máte 3, tohle dává 4. No a na závěr je tady Rapid Replicator, což je vlastnost, díky které máme 15% k výstavbě robotů, protože, jak jsem zmiňoval, to rozšiřování je tady trošku jiný než u organických ras, kde se víceméně jakoby množí, tak vy se stavíte. Což dává smysl, když jste roboti, že jo. Tak vy v podstatě tu novou populaci nečekáte, až vám tam jakoby vyroste, což by ovlivňovaly další a další faktory, ale vy ji prostě stavíte. Má to svý výhody a nevýhody. Výhody to má takový, že si můžete kdykoliv postavit novou populaci, když na to máte minerály, protože taková stavba stojí 100 minerálů. Ale nevýhody je, že nemůžete ovlivnit jakoby tu rychlost a je to takový, si myslím, pomalejší trošku ten začátek, hlavně především. No a pak na závěr Gestalt Consciousness, což je vlastně celá jakoby ta naše to vědomí, nebo to, jak, jo, když si vybíráte, jestli chcete být demokratičtí oligarchové nebo diktátoři, tak tady máme Gestalt Consciousness, což je v podstatě něco ve smyslu jakoby jedno vědomí. A super je, že naši vůdci a naši velitelé a admirálové, generálové a všichni tyhle hlavní postavy našeho impéria jsou nesmrtelní, takže nezemřou. Což je zase taková OP věc, protože u všech organických ras vám postupně ty lidi odumírají a vy, jak je vytrénujete, vylevlujete, tak jsou skvělí a pak umřou, najmete novýho, ten je zase na prd, že jo, tak musíte zase vylevlovat. To tady není, tady vládci jsou nesmrtelní. A výborná věc je, že populace nejsou ovlivněný spokojeností, takže se musíte starat, jestli je vaše populace spokojená nebo ne, prostě jsou,
Jsou to roboti, jim je to jedno, že jo, zima, vedro, jestli tam mají jídlo, nemají jídlo, jídlo nepotřebují stejně, takže prostě jsou šťastní, furt, nebo spíš nešťastní, nebo jim je to úplně jedno. A nevznikají frakce různý ve vaší populaci, to znamená, nebo by tam někdo, kdo začne kázat proti vaší vládě a tak dále, což je super. No my si to postupně asi budeme vysvětlovat a ukazovat přímo ve hře, teďka už se přesuneme. Máme teda jako pouštní svět, jako domovskou planetu Mechas Prime, což úplně nevím, jaký to má význam si dávat ten svůj hlavní svět, jakoby typ světa, protože robotům je to jedno. Máme rakety, Warp Travel sice jakoby je určený pro začátečníky, ale já jsem si ho dal, protože mi z nějakého záhadného důvodu hold vyhovuje jako nejvíc. Nevím, jestli to tím, že jsem ho hrál jako první pohon, který jsem měl, ale to, jak funguje, jak pracuje, mi prostě vyhovuje nejvíc. A máme humanoidní lodě, se mi docela líbí. A jo, jdeme na to. Necháme tady všechno tak, jak je. Medium mapa, 600 hvězd, eliptická, 7 říší, umělý inteligence, z toho 3 budou mít pokročilej start, 2 zaniklá impéria, primitivní civilizace, to je nějaký modifikátor, takže jich tam bude jako víc. Síla krizí, co to je, obyvatelný světy, zase nějaký modifikátor, nebudeme asi zvětšovat tyhle ty modifikátory, nám určitě ne, protože nám je to jedno, že my můžeme osídlit jakýkoliv svět. Agresivita, umělý inteligence, asi to necháme na normál, všechno to necháme na normál, jakýkoliv FTL pohon, clusters, tak. A co strašně vylepšili po několika DLCčkách, nevím v jakým přesně, tak je nahrávání té hry. Okamžitý. I start hry, když to spouštíte ve Steamu, tak je to víceméně okamžitý. Tak, naše hlavní procesorové jádro bylo aktivováno na planetě, kterou nyní známe jako Mechas Prime. A bylo to před 487,11 cykly. A nebudeme to celý úplně překládat, je to asi zbytečný. Prostě jsme roboti, nuly jedničky. A musíme se rozšířit po celý galaxii. Zadáme si naše výzkumy. Ty pláho, mně se docela líbí ten Solar Panel Network. Je docela dobrý. Plus 3 energy credits. Energie jsem teda aspoň já, co jsem to hrál, tak byla docela nedostatková, takže jsem to docela potřeboval. Tak si dáme Orbital, co tady. Network Junction, co to dává? Vy totiž máte ještě jednu speciální surovinu, teda aspoň myslím, že to je speciální pro tyhle ty syntetiky, a to je Unity. Teda aspoň myslím, možná není, možná už je to v rámci čeho, protože jsem nehrál samostatně YouTube, tak fakt nevím, co bylo ve YouTube a co je teďka úplně. Ale tohle je něco podobného, jako je v Civilizaci 6, kdy si vybíráte v podstatě jakoby ten typ tradice nebo vlády, prostě jestli budete feudální, jestli budete demokratičtí, fašističtí a tak dále. Je to i tady podobně, kdy vy máte tradice a tady si vybíráte expanzi, dominaci, prosperitu a tak dále. Fakt nevím, jestli tohle je unikátní pro jenom synty nebo to mají i ostatní frakce. Biolabku, anebo tam získáváte různý bonusy, vlastně tím, že odemykáte ty jednotlivé části v těch tradicích, což je fajn, ale nevím, jestli to je úplně to nejdůležitější ze začátku. Influence se hodí při kolonizaci, ale my si dáme Biolab. A zde si vyvineme... můžeme buď to engineering facility, anebo novej mining network. Asi mining network, protože budeme potřebovat strašně moc z začátku minerálů, vzhledem k tomu, že naše populace vzniká z minerálů, takže tohle z toho. OK, to je přiřazený. Teďka. Naší lodi teda dáme jeden zásadní úkol, a to prozkoumat systém. Uvidíme, co najde. Armádě bychom mohli přiřadit admirála. Admirálem by mohl být ship health points 10%, fire rate 5%, combat speed. Není špatný vůbec. To je dobrý tohle. 100 influence. To teďka asi nebudeme úplně řešit.
budeme potřebovat 100 influence, nebo 70 něco influence na colony ship, respektive na kolonizaci jako takovou, ne úplně na colony ship, ale kolonizaci jako takovou. Colony ship stojí 500 minerálů, to je strašně drahý. Ale my si vytvoříme ještě jednu science ship teďka určitě. Budeme muset přiřadit vědátora, takže na to spotřebujeme influence. A bude prozatím asi stačit. Pustíme to. Zrychlíme to. Tak, já to nechám asi na dvojku úplně. Podíváme se, kde jsme v naší galaxii. Jsme úplně tady. V růžku. Což je fajn, protože tady nám nebude hrozit žádný nebezpečí, jak to... Otázka, jestli to prozkoumat prvé takhle, anebo spíš ven, aby jsme zabrali co nejvíc okolních, případně planet. Dobrý. Výborně, máme novou science ship, který ale musíme přiřadit toho vědce, aby mohl zkoumat. A my tam dáme, co tady máme, anomaly fail risk minus 10%, to se hodí pro člověka, který bude na té lodi. Anomaly risk minus 35%, to se hodí taky. Dáme tohle z toho. Přiřadíme ho a vyrazíme do sem. I sem, protože tady budeme rozšiřovat základny. Tak prvé sem a pak dál. Dobrý, jedem dál. Je jako nevýhoda toho warpového pohonu, že on vždycky musí jet na okraj toho systému. Heleme se. 3 energy kredity. Paráda. Postav tam stanici. A 2 energy kredity, i když teďka bych potřeboval spíš minerály. Jak to vypadá na nejnižší planetě Mechas Prime? Co tady máme? Máme tady nějaký volný populace? Ale to jsou vaše populace, vy můžete v klidu přestěhovat. Ale pokud je chcete postavit, tak build pop a stojí 100 minerálů. Což je docela... je to drahý, no, ale dá se to pochopit, protože mají spoustu výhod. Mají spoustu výhod ty syntové. Jediné, co vlastně nepotřebujete, je jídlo. To, takže místo toho můžete stavět něco jiného, což je super. Co máme za bonus? Guardian Ethics Attraction 100%. To úplně nevím, co to dělá. Abych se přiznal. No, my budeme stavět nějakou populaci. Máme nějakou volnou? Nemáme žádnou volnou. Takže teďka nic, nemáme ani prachy na další, tak to necháme bejt. Ale planeta, hnedka je tady planeta, je tady tundra a má 22 políček, to je dobrý. To není vůbec špatný. No, dáme to ještě rychleji, co? A, ale 2 minerály, super. Konstrukce zhotovena. Co znamená, že tu construction ship pošleme sem, ať tady postaví minerál, na ten minerál. Kde seš, tady seš, pod sem máme 90, a máme už 116, super, postav to tam. Výborně, vyzkoumali jsme to, objevili jsme mimozemský život. ISS Kamba, The Merciless, a s těma loďima jsem si mohl trošku víc vyhrát s těma názvama. Škoda. Neočekávaný objev na Zovodu 2. Planeta bují mimozemskými životními formami. Poprvé v historii jsme narazili na organický život, který nezačal na Mechazu Prime. Dobrý, získali jsme 60 bodíků do Society Research. Se hodí. Ještě to zapauzuju, abychom poslali lodičku ze Zovodu na Izval, hezky to tam prozkoumej, tahle planetka vypadá jak? Tahle planetka vypadá hodně zajímavě. Potvrdili jsme život zvířata na, jo to jsou zprávy, já to dávali dokonce v televizních novinách v 8, nebo v půl 8, výborně. Nevím teda, jestli roboti koukají na televizní noviny. Asi jo, když dokoukají ulici, tak na to koukají. Moje křehké obvody. Nebo něco podobného. Ale my se tady máme taky minerály. A tady máme dokrát society. Tady to je docela bohaté. Mohli bychom stavět populaci už teda.
Protože ona trvá docela dlouho, to je další nevýhoda. My ji postavíme zde, kde je minerál. Šup. Jo, a ona se vám tady takhle. Růst 1 z 30. A trvá to poměrně dlouho, bohužel můžete stavět jednu zároveň, což teda jako zase dává to smysl. To trvá fakt dlouho. Jednu vědeckou loď pošleme teda semhle ještě. Konstrukce dokončena, tak mi to pošlem zpátky, ať tam když tak postaví další stanici na minerály, tam bylo super. Elektra, Itraben. Artefakty starověké mimozemské civilizace, to je ten klasický quest, který tam dostáváte, že musíte najít 6 těch artefaktů. Jasně, Situation Log, Precursors to Cybrex, jasně, a 6 artefaktů, dobrý. Nikdy jsem to nějak úplně nedokončil, ten, ale to je hezký systém. Kam půjdeme dál? Zkusíme to semhle takhle. Pak sem a pak sem. Tak, zprávy, pozůstatky. Jo, to zase dávají ve zprávách, to, že jsme našli tu starověkou civilizaci. OK, dobrý. Nemá úplně asi cenu číst tyhle ty zprávy. Oni se furt opakujou v těch jednotlivých hrách, takže zásadně tam nebude úplně nic novýho. Konstrukční loď nám spí, ale to ji nenecháme. Postavíme si další těžařskou stanici. Hele, vylevloval nám vůdce? Ne. Jinak náš vrchní velitel se jmenuje Centrální procesová jednotka Tetran. Krásný jméno, rodiče ho museli mít rádi. Ale kdo nám vylevloval? Někdo nám vylevloval. Kde jsou naše... Ne, fakt jsem... Kde to je? Leaders tady. Darmul, to je jako Darlon, ale není, Darmul. To je vědec. Jsou mu 2 roky, tak to je jak Darlon. Tak. Jdeme dál. Přemýšlím si postavit další vědeckou loď, ale to je asi zbytečný. Teďka hlavně nemáme influence na verbování vědce. Ale se narazili jsme na anomálii. Riziko selhání jenom pouhých 10%, takže si ji vyzkoumáme. By nám mohli něco zajímavého přinést. Darmuk, teda Darmuk brácha taky vylevloval. Výborně. Na elektře konstrukce dokončená. Paráda. Kam pojedeme teďka ještě? Postavíme tady ještě ty. Super. Anomálie byla Cybrexová základna, to je z toho hlavního questu s těma 6 artefaktama, což nám ho updateuje, pokud se nepletu. Mimochodem ještě tady postaví, kde máme tady? Postavíme tu stanici na ty kredity a jasně, jenže potřebujeme věce, které má skill 5 nebo víc a to ještě hodně dlouho mít nebudeme, ale je super, že my vlastně máme ten level, nebo ten úkol tady u nás, to je paráda. V systému Elektra absolutně nic není, to potěší, tam jako, skvělý, tady je slunce, hezky zářivý teda, a je tady plynej obr, nějaký 3 měsíce, co tady máme, další nějaká planetka, další plynej obr, a další pusté světy, měsíce nějaký asi. No nic, absolutně nic tam není. Tady jsou 4 minerály, to je taky marný. Já jsem říkal, že půjdeme, já to můžu udělat takhle v podstatě, že mu to zadat postupně, ať to projede celý. A já to rád dělám postupně. Ručně, hezky. Tak, konstrukce dokončena. Co máme? Můžeme si dovolit novou tradici, jak se to ukážeme. Máme 72 plus 2, za každý kolo se nám přičítá. Můžeme adoptovat jednotlivý ty tradice. Máme tady expanzi, dominaci, prosperitu, synchronicitu, nadvládu,
Versatility to je v podstatě jako taková, že můžeme tak nějak jako dělat úplně všechno a discovery je objevování. Já jsem zkoušel, když jsem hrál, tak jsem dával expanzi, což nám tady pak odemyká další možnosti typů. Hlavní budovy produkují jednu další unity a efekt na zvýšenou cenu tradice způsobenou počtem kolonií je snížena o 20%. Jo, čím více máte kolonií, tím víc ty jednotlivé tradice stojí. Si myslel, že ta poslední stála pak už přes 600, skoro 700. Dále tady máme nové kolonie začínají s jednou další populací, což proto jsem si to dával a to bylo strašně, to bylo docela dobrý. Ale zbytek věcí mě tam absolutně teda nezaujal. Ale tohle jedna záležitost byla fajn, jako jedna populace navíc, to je 100 kreditů, nebo 100 minerálů ušetřený, hlavně ten čas ušetřený. Masivní, co to je tohle? Frontier Outpost. OK, tohle je, jo, a tohle to. Vývoj kolonie, ne, kde to je? Kde to bylo, sakra? Jo, to bylo tady. Jakoby celkově ta tradice zvyšuje o 100% vývoj nebo rozvoj té kolonie. A všechny tyhle ty rozšíření v té tradici nám umožňují zvednout maximální počet těch hlavních systémů, který můžeme ovládat o 2. Jo, my máme těch hlavních 5 systémů, když budeme mít 5 systémů, můžeme ovládat ručně. Pokud bychom chtěli mít 6. systém a 7. a tak dále, musíme vytvořit jakoby ty sektory jednotlivý, taky to, na co jsem strašně nadával v minulý sérii, protože si pak ty guvernéři tam dělali, co chtěli a strašně mi vadilo, že mi ta hra nenechá to ovládat. Takže vy to můžete rozšířit, já vím, že se mi to podařilo rozšířit až na nějakých 12 sektorů, což je strašně super. Že vy tam víceméně nic moc jako neděláte v těch koloniích, takže je asi jednodušší to ovládat. Takže to se mi docela líbí, ta základní tradice. Já nevím úplně jednu věc, jak to funguje, a to, protože vy, pokud to všechno odemknu v tomhle tom, tak se mi odevře Ascension Perk, což je jakoby nějaký další extra bonus, který si můžu jako pořídit, a teď nevím, jestli jakože buď můžu mít tohle, anebo můžu mít tohle, anebo to je tak, že prvé udělám tohle, pak tohle, pak tohle a pak tohle a postupně a všechno mám jakoby, jo, anebo jestli jenom tohle, anebo jenom tohle. Uvidíme, zkoušíme to takhle. Máme zase expanzi, protože to je logický na začátku hrát, ne, expanzi, jako rozšiřovat se. Určitě tohle a pak tohle hnedka. Tak, pustíme to, stavba dokončená, ty nic neděláš, co? Tyhle, můžeme populaci stavět, můžeme, ale prve postavíme, co postavíme, nic nepostavíme, já nemůžu postavit další mining, no, to je škoda. A vlastně můžu, až se mi postaví populace, tak budeš stavět tady stanici. Populace se mi za chvilku postaví, systém survey complete, což je tady 7 minerálů, to není špatný. Běž to surveynout. A tady máme co? Mechas Prime populace bude brzy hotová, tak tam rovnou postavíme Mining Network. Jo, to vyzkoumej. Mining Network, paráda. Udělá se nám tam důl na minerály. Tak, další anomálie tady v tomhle systému. To je, nebo to bylo tady předtím? Nevím, to je jedno. V téhle oblasti. Tak, čekáme. Tady máme další svět, a tady mám 14, pouštní svět. Abych potřeboval nějaký svět v dobrý vzdálenosti, třeba tady, nebo tady, takhle v těch vzdálenostech, který bych kolonizoval, tady na hovozu by to bylo ideální. A protože tohle je moc blízko, to není jako tak efektivní na rozšíření těch hranic. Já to mám zapauzovaný, že? To bych taky mohl pustit tu hru. Tak, populace byla zkonstruována na Mechazu Prime a odemkli jsme, no, dokončili jsme jeden výzkum. A my teďka Network Junction, to jsem tam měl, Naval Capacity nepotřebuju, Army Upkeep nepotřebuju, Monthly Influence, to by nebyl špatný asi teďka v tomhle případě. Proč ne?
Tak, co bylo? Jo, nechazu právě populace, tady hotová, stavíme ten důl a mezi tím teda začneme stavět novou populaci a tu postavíme kde? Potřebuji minerály, no tak to postavíme tady na prázdném políčku, kde postavíme důl. Protože energy kredity můžeme ještě tady, máme 4 navíc a tady teďka 2 navíc, takže energy kreditů máme teďka docela dost, takže další populaci opět na minerály. Když máme tady jedno, tu populaci můžeme přesunout, jak se nám zlíbí. A tady můžeme upgradeovat na biolab. Což nám teda přidá ještě jeden community research. Chceme community research další, nebo chceme něco jiného? No, potřebuji prvé vyzkoumat, že jo, ty další. A proč ne, dáme community. Tak, jsme bez peněz, zase necháme to. Pustíme to. A vyzkoumali jsme. Ale počkejte, další projekt. Oho, my jsme, tam jsou dva. Ty artefakty. Ha! No nekecej. Jsou hnedka vedle sebe, paráda. Je super. Tak, ten nám dostavil ten... tu stanici na ty energy kredity, na mechazu. A donutíme ho dělat něco dalšího. Mohl by postavit research station tady. To by nebylo špatný. Ať nám to zkoumá. A to je zase community. No society, teda tomu vždycky říkal community, ale to je society. Tak, ty jdi dál, ty zkoumej šest, tady bychom se potřebovali rozšířit, tady minerálů Habakuk. Co to je, my jsme našli, mimozemšťani, to bude nějaký, to jsou ty spacefarers. A našli jsme mimozemský život, to budou asi zase nějaký ty, jak se to jmenuje. Tady už je neuvidím. Taky ty velryby vesmírný. Tak, hoši, dál. To je jediná šance, tady musí být planeta obyvatelná. Prostě musí. Perekova armáda čeká, máme 3 fregaty, mimochodem. No, frigaty tady máme. Kde máme? Tady raketový. Bude hezký, se mi líbí, jak vždycky pak pálí ty rakety. A je větší dostřel než nepřítel. Myslím, že ignorujou štíty. Ale zase těžko se dostávají přes nějaký ten trup, přes ten pancíř. Takže tak, a všechno se nějak tak nějak dělá. Počkáme na prozkoumání, jak je velká tenhle systém. OK, to se nám dostavilo, to je v pohodě, poměrně malý systém, to bude rychle. Situační log a odměna influence, ale jo, proč ne, vyzkoumáme to 8 měsíců, jo, konstrukce dokončena, super, máme víc ještě community, no society teda, paráda, tady to doskoumá a evidentně tady žádná obyvatelná planeta není, což je zklamání, tak ještě hovos, hovos je naše asi poslední šance, protože my se rozšíříme daleko víc ještě, tady takže když na hovozu bude planeta, tak je to super. Tady je planeta, tady jsou 2 planety. Všechny výzkumy dokončeny, všichni vylevlovali, paná na spousta okýnek k zavření. Tak, nový výzkum. Nový výzkum dáme asi... přemýšlím nad akademickou optimalizací. Optimalizujeme naše akademiky, budou tak více, nebo spíš rychleji zkoumat. Pak strašně důležitý je Fusion Power a i ta Power Plant 2. Dobrý, ale dáme Research Speed, to bude teďka důležitější a zde bychom mohli dát... tady jsou, tohle to asi ne, na to kašlem, půjdeme na štíty, ale Spaceport Level 2, buď to za A, anebo Mineral Processing. Jo, tohle produkuje 2 minerály, což je super, plus 10% z minerálů na planetě. Ze všech, který se tam produkují, tak je fajn. A nebo jontový pohon. Na lodě. Zaměříme se zatím na ekonomiku těžce, takže takhle. Ekonomiku a výzkum. Pustíme to.
Jo, tady jsme to doskoumali, takže jdeme semhle. OK, takže excellent, výborně. A my jsme narazili na hnedka umělou inteligenci, na protihráče. Hnedka vedle nás. A je super. To jsem si strašně moc přál. To znamená, kolonizace proběhne zde. Na tomhle pouštím světě. Kde nic není. Jaký paráda. Tady dáme asi hlavní sídlo. Jop, jop, jop. Takže teď jsme v nepřátelském území. OK, paráda. Prozkoumej tohle teda. Jak jsme na tom s nima? Minus 25 vztahy, OK. Má jednu planetu, populace 9. My máme populace 9 taky, jsme na tom zatím stejně. Otázka je, jestli budeme chtít zničit rychle. Asi možná jo. To znamená, že bychom přeorganizovali trošku... Tyjo, tady je minerálů. 10 minerálů, 6 minerálů, 2 minerály, 7 minerálů. Tohle on už kolonizoval! Fuck, musíme začít stavit kolonizační loď. Ale co nejrychlejc a kolonizovat Izval. Ne, kašli na anomálii. To teďka nechceme. Tak hlavně, že když jsem hrál teďka asi 3,5-4 hodinky sám hru, Stellaris, tak jsem nenarazil za ty tři hodinky na nikoho, až pak prostě jedna civilizace, která byla ještě navíc fakt hodně daleko ode mě. Jo, to je strašně super takhle. Když se to člověk pak rozhodne nahrát, tak hnedka vedle borec, který nás může zničit vlastně. Počkej, ne. Já nemůžu. Musíme postavit prvé kolonizační loď, nemůžu teďka stavit ty. Tak, zapauzovat. Jsi Mechas Prime, Spaceport, Colony Ship, výborně. Až teďka budeme moci postavit. Skvělý, no, tak to nám to tady pěkně vyfouk, tak budeme muset se pokusit to nějak jako uzavřít někde. Zase žádná planeta. Tak Avior. No a Avioru taky vypadá, že nic není. Hospalf, to je jeho průzkumník. Nalastus, taky nic není. Povýšil nám Darmul zase. Darmul je nějaký chytrej, hele. Darmul je nějaký hodně chytrej. Tak, Mechas Prime můžeme postavit důl, nezaměstnaní roboti. To doufám není moc velký problém, to snad přece nezaměstnanýho robota člověk akorát vypne, ne? Jednoduchý. Tak, tenhle parchant se rozšiřuje nebezpečně moc. No dobrý, ale začátek dobrý, začátek zajímavý, vzhledem k tomu, že jsme teda hnedka objevili někoho tady vedle nás, tak kašli teďka na anomálie, jdeme dál. Tak to bude fakt teda asi, to budou perný chvilky, protože myslím si, že budeme hnedka do války s nima a uvidíme, jak to půjde. No, každopádně já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Stellaris a z nového DLC Synthetic Dawn. A myslím, že jo. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.